Dědu. Dědo, drž si. A jdeme. Dědo, A jdeme. A jdeme. Pojď nás. Jo? Tak jo. Řekni, já jsem hodná celý rok, mám samý jedničky, viď? Opravdu. Tam nějakou dvojku, viď? A mluv, nebojte. Přece to je malá holka. Čeho máš jedničky? Čeho dál? Ještě? A dál? Nenapovídej. Prvouky do zase, krásný. Měla zaspívat nám něco? Nebo nějakou básničku. Se učíte zpívat ve škole? Učíme. Tak nám něco zaspívej. On ti děda pomůže, když tak. A nebo táta, ten umí taky hezky zpívat. Ten, když byl malý, tak jsme mu taky chodili takhle. No, Nikitko, Tak tady zpěla na pas, tak se mi ještě chlupy. zkus to. Nějakou básničku, písničku. Děda ti pomůže. Řekli se mnou. Tak fajn. Tak fajn. Tak se to udělat. Neký, ona je hodná. No, dobrý, Nikitko. Tak čet už je pryč, tak nám něco Pojď tam něco. zaspívat nám něco. Mikuláš, přišel čekal na guláš. Mikuláš, přišel čekal na guláš. Tak to stačí, vychovat. Ale jo. Já si myslím, že ten čerpí tady dal sodu. Ona ještě malá, tak nemůže tolik zlobit, že jo, tatínku. Ona je hodná holčička. Tady máš takhle dáreček. Děkuju. Tak. Tohle pro dědu? No, ten tam nezaspívá. Tak mě se dostali. Já to bych nespívat. No tak zarecitovat nějakou pěknou Já už se to vykouřil za Vítězko. Děkuji. A tady to vyšlo za oporu, no, tak dostane taky dárek, jo? A budeš hodná přes rok, jo? Tak dnes už nemáme chodit na přes rok, nebo máme přijít ještě? Já přijdu. Ještě jednou to můžou zkusit. Jo?